To moc hodím. Sedím vedle, co se nepadne, že jen to začne nahrávat, abych to měl. Už má zákrok, už má nahrané. Ne? Tady je taky zákrok. Co? Pogo. Dobře, Honzo, nešrotuj ho tam. Nepatří. Hrávám gol. To gol. David začal úžasně, jako vždy. Jeď, Davide, jeď! Pěkná střela. Pěkně vystřelil člověče, ptičce. Říká, no pane bože. Si dělají kozy bože, jako z nás, ty vole. No jo, že Zlín... Zlín s nima nehrál. Zlín s nima nehrál, ale ne. Když jsem jenom skroval. Zlín s nima nehrál. Viděl z Balmezony. Dobře. Viděl z Balmezony. Na co? David bez hokejky. Za nima vlaju. Ne, není vlastně. Přidáme. To je Franta, bože. Ano, Franta je dobrý, jak on. Mě zajímalo, kolik ten to má roku, tyjo. Ano. To David, bože. Měl na dvě lajny, jen na chytrý tu tu, ale lajnu dobrou asi. No, Marko, běž, běž, běž. Milan! Bruslí, Davide! Ještě Bruslí! Je. Hoď to ven! Bože, nehraj nohu, hraj hokejku, David, prostě. Hokejku, to je úplně blbý, já dám to tak potom. Dobře, ten Honza má výborně, to tomu to si výborně myslí, jak to je. Hoď Honza, hned! Hodíme to na papíru, to bylo pozdě, ne? Ale on to pozdě hodí, ne? To je zrovna. Teď to měli na Honzu, jak to. Ano, mantinel, další mantinel. Ještě. Faul. Nezvi tam, blbe. No, čeho by střílejí starý góla, jako? Dobře, Davide, ještě jeď tam. Dobrá práce. Kolik vás hraje, sakra. Zpátky nej, Davide, zpátky. Pál! Ježišmarja! Takovou halu zákaň potřeboval ještě.
dobře, já se tomu zoomlel, tam čím někam jinak. Strašně těžké, jo. Oni všichni porážejí, velmi zase mě a nic jim darí a právě jako. Já dneska nevím, ne? Se podívat na webu jejich. Kdyby by neporáželi, když tam mají o dva roky starší kluky než mám mě. Prohrajou 2003, takže to se nesmí. Jak to víš, ty 2003? To vidím. Ale možná ne. Neříkají, že jsou to 2003, že jsou tam dobře. Jeď Honzo, jeď. Zdeď se tam teď musím jebnout taky. To má střel prudku, ty vole. Ale dobře, já Vašku jedem! Kurník! To těžké, to se nedalo. Že budeš se dívat vedle, jo? Tomáš hraje zároveň s Davidem, je hraje, že jsou oba druhá lajna. Že jsou vlastně oba zelení. Tam jsou tři lajny. Tam se Tomáš, že jsem ještě dneska neviděl. Jdeš tu hokejku pořádně, pro boha. Koníš. Davide hned, to by možná jít dělaj. No, Maťo, pojďme, Milan! Kurník, to nemusí dávat. Milan, hned! Mimo zalezený hojka. Jo. No, Honzo, zvedni. Kde to je? Nech to tak. Brána nemá absolutně místo. Lomo nechává veliký, ještě má všechny betony. Mě neříkej, že má pohledané betony. Celá brána. Dobře. Ještě zkus na Martina. To vaše bude mít otvorně. Když to srovnám, jak hrál před 14 dňama, před měsícem ten turnaj. Byl úplně jiný. Jeď, dáš, koník, to je škoda. Nebude. Hrajte hokej místo tý blbostí. Možná by to stala specialita na ty obrané zákroky, jako Šimíter můžu ono ty Marukova obepne, dělat docela dobře. A jeď Davide, nezázuj to! Bože, to je rybníková hra toto. Nedá dívat. To máš jde zpátečku. Když jak jde zkontrolovat, jak to vedle vypadá talent je. Samozřejmě. Hned Marte, ono, pěkně! Pěkně.
To tam dělá, to fůkaj, ne? Bože, z tu hokejku! Pískáme! Hokejka za krkem, ty vole, to je skutečné. To vlastně neměl, tak to jen to úplně rozdíl. A teď se všichni, tady toto si pamatuju, ten už dal tolik gólů, brojů, že ta devítka. Na tom turnaji minule. Kde? Tomáš by měl tu hokejku mít na ledě. Jako. Co tady zastalý góla zas? Víš, to on nahrál, ne? Asi něco jenom vypadlo, nebo. Davide, sejmi ho! Pane rozhodčí, ta píšťalka do pusy a písk! To máš zase toto... Jak ho vidím, jak vždycky jezdí lážo plážo. Martine, pěkně to udělal, ty vlko ten stržák, zvedl hokejku Martinovi, pěkně napřel. Bo ten pan Chrmík tam aspoň zmlátí, jen tam ty odloče, tady za mě. Ten chlap musí mít dospěl aspoň z 1,20 m, jako ta 20, jako, že třeťák. 20 znamená, že jde růst a dvou hecí. To minimálně, jako. Není třeťák, prosím tě, bláhový. Třeba je, to začal později. Zvedáme se, Davide, hned. Ten byl pěkný, ale to byla Martinova chyba. Vůbec si tam to hráč neměl, se měl pohledat. David si hledal jednou, měl jedna druhého a nedali by nic. No má plus minus je na tom nejlepší. V statistikách, ale nehrál všechny utkání možná. A tak oni... Kdy? Jakože... Ano. No. Takže propadl. To mi nepomůže. Mě by zajímalo, jestli aj Ostroh to tak měl jako. Dobře, Honzo, a ještě to propadl. Stejně, že v Ostrohu se všichni rodí tak velice. Musím pobavit s tou Janou Bolkovou. Ono by to někde měl první dvě, ne? Klidu, Honzo, v klidu a rozheď to, to je ono. Klička. Nebyl. On zase šel prpavu. To si jedno důfám. Však je hen. Kdo? Kera. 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 Jana Bolka. Ale Kera to je. Hen ta druhá. Druhá celka prostě nic. Blondýna vedle ní. Je to asi 50 letá baba, bože. To by tě spíš ty prostě jak té vedlení té blondýny. Hej, vlogo. Pípala ve pomoci. Thank you.
No, já pak jsem stranu. Toto mám, já vezím, co to dal, co je? Milan dal. Já se díval vedle teď zrovna. Milane, zaber, zaber, Milane. Davide, kurník. Podeš Vašku, ano, a... Škoda. Milan hned. Odjeď, ne? Davide. Přijdu síly, sakra. Tomáši, zvedaj se. Pojďme. To potom to máš hlad gól, jasně. Měli pojď. A jeď, Davide! Dobře. Kurník, to je škoda. Dobře, Honzo, ještě.
mantinel. Jo, se zaber. Tam ne. Kurník, to je rugby. Kdo to? Oni nemají čtvrté třídy, že to my taky ne. Od 2004. To říkala, že pak. No! Bože! Ten Tomáš je tam tragéd, ale pro boha, hokejka v jedné ruce, jak mohl dát gól, já to nechápu. Co je? Ježišmarja, co je smola, že nakonec nedohraje ty vogo. Bože, on nakonec Martin nedohraje, ne? Ruky, jak se na tebe volal, jel Matina, jel ho na Vojtu, zavolali, jo, otočil se, jela správně. Jo, Matěj. Ano. Já nechám, proč jsem Tomáš mohl dát góla, ale jako. Proč? Jsem viděl tady ten Milanův gól. Než, ano, ne, on jako nedokončí, on se jí zařvalí a... Vole. Jeď Honzo, škoda. To je jedno, hraju pasivně, stáli všetce, dívali se, bože, to je jen. Říkám, kdo vyhráváte, že jo? No furt. Až se Zlínem, to povolili. Takže... Co to říkala z že to je ta pětistovka, ne? Nevím, 8-9, co já vím, bože. Já taky ne, jako. Ale kdyby aspoň David Bursu, jako. Oni jak se z toho potlak stojí a všetci jenom vyhazují puky, jako. Musím já brusit, tak se z toho takhle nedostanu. To mě brusí! No je to, bože. Debilní ostrov na straně mě, sorry, bože. Bože, jak se stal úplně hrát vědvo Saráčovi. Jednou se hraje, bože. Mezi telefonuje, ty vole. Bože, já se poseru, co to je za člověka?
jako ignorant toto bože. Bože, on si mají telefonu, je pohodička, jako ty vole, co to je za člověka toto. Jo, jo, zdar, dojď, no, jasné, jo, však v pohodě, jo, dobré, idiot toto, pojďme mi do ještě. Už. Bože, bože, co to je za tropla, bože. No teď dobře, oni tam poslali pro DS, jako když tam nešli ven, nikdo když nebyl. Honza hned, ano, a pojď. Záda hned to tam hoď. Před bránou. Pohoňte to po mamkyně, lelko. Už se to přiostřuje, bože. Měl být teď David, on byl úplně zase úplně mimo. Co to bylo? Ale kurník. Už nemáš tu hustejku na ledě do prči. Nejezdí už tam pro boha, to si z vás dělají prdele jenom. Dobře Mildo, a jeď, rozjeď to. Skočil. Nebyl faul. Ten závitr je tragický, bože. Vyhrávají, ještě musím faulovat. Bože. Což tady? Vedle, ne? No jo, no, ale... Nevím, že jsi na střední myslela. Že to máš opačně hokejku, ty vole, toto je mistr. Jeď, Tome, jeď tam! Ještě! Jo! Tak se nás díval jistě. Ale však rozhodčí písko. Rozhodčí písko, ale to nemělo platit jako, uznal to. Důraz, Honzo, důraz! Dej to pod Bulmana. Víte! No, to zase s tím nesere jako. No a Martin! Nemá co utočit na gólmana, to je dobře, že hráč chrání z toho gólmana. Ale jako rozočí tam mohl něco písknout jako. Jako ten Honza už teče jako. Je tam volný! Kurde, to je škoda. Nejezdí David, pěkně mantinelu, to je ono. No! No a Davide! Ježíš, ty
Jej, daj teda, už mám Davidovi asistenci. Davide, proč jsi tam? Proč jsi tam? Proč nejsi za něj, do prdele? Ještě na Milana. Já ti dám krátké ruky. Zletíváš do Hollywoodu. Bože, Davide, kdyby jsi tam neťukal, jel k té bráně. Pane Bože. Pojďme, Honzo, dáš to. Kurník, zaš to tam není. Mu tam řeknu, proba, že tam je jak traget, bože. Hej, David, ne. Skanek není ve formě. A prostě já nevím. Jaké čtyři? Pět, ne? Však jo, však dvě, ne? Dvě stovky. Brusujete trošku. Nemá vůbec tu rychlost, on to musí udělat toto, musí ho nezbýt, jako než to vyhodit. On neumí nabrat rychlost s tím pokem. Prostě tam dva zas, ještě to Davide přihrávají jejich, bože. Jo, zklama prosím tě, od svojí, že? Tam to... No, takže z naší půlky, no. Bože, co je on? David zlomil hokejku, bože. 11. Toč. Mazaj. Toč. Že je nic. Dalibore, v šatně má hokejku náhradní. V šatně, David, hokejku. Ano. Si budu střídat hokejku. Teď určitě dá gola, když má delší hokejku. Nefaj, nedovedeš papi. No to jo, ta je malučká, bože. Jeď Honzo, jedem! Teď to bylo zákroky, jo. Do lapačky, jako. Doufám, že má tu správnu. Ona je krátká, ale... Jsem to říkala, že je to k ničem. Když mu dali tu fišerku. Teď si udá góla určitě. Dá právě s tuto, protože ona je kratší a mu to vidí vůbec, protože on je furt strašně moc předkloněný. No ne, teď se právě... Právě, že dělá s krátkou, ne? Ne, on právě on to dělá s tou svojí, když se zohne a ona mu pak ta hokejka udělá toto. Teď když se zohne, ona bude takto teprve. Trošku do něho důrazněji, Davide! S tu hokejku. Ta to vydrží. Ruka tady to třetí, ne? Druhá. Ten třetí. Třetí. Tam trojka. Trošku není Jo, už dneska taky jednou tam byli ve štíli. Tak Honzo.
Se nedívám, jenom podrazil ho. Nevadíš. Se to posunul. Jak to bylo teď, bože? Co to jako bylo, bože? On držel puk a zazvonil za zvoní. Která se chválil, já nevím, nevím, já se to nedíval, že? Já se dělal tady na Davida, co má ty hokejky. Ona byla, toto byla taky ten šunt tenká, bože, dorazí. Jak se to rozklipuje tím vodu, tím mladem. Ale o to nešlo, ona byla hlavně i ona je tenká. No to má jen, no. Tomáš, on se do ní neopře, jak David se do ní neví. Je to a co mu to pomůže? Drž. Co je? Jeď Honzo, zavěz a je to v klidu. Pěkná střela. Je to takový problém, ty vole, každou minutu zmáčkuje tlačítko. To je pro trotla, ty vole, toto. Já jsem to ještě minule chválil, jich tady, jak oni to pěkně, toto siréna, všecko, jako, žádné rozhodky nemusí pískat. Ale ne. Měl jet normálně. Jsem to zdeně otečené. Pěkný zákrok. A jeď, milý, jeď! Kurník! To není možné. Ale to je góla. Milan jedno nájezdne, ne? To je jo. On ještě nájezdí od tolik let. Kdy viděli nám na toho, ty vole. To by bylo. Tomášovi nemají zakážu, chytat hokejku, pušat ji z ovůru. No, nemá důvod tu hokejku pušťat vůbec, nemá důvod. Ne, Milan. On má zlozvík, jak si viděl, furt to táhat v jedné ruce tu hokejku. To akorát, když sprintuje, má, musím už dovolit, ale v životě nesprintoval, Tomáš. No, tak mimo to, mě nemají čtyřetelcí, takže on hraje tady, a už se hraje i tam na... No, co jako? Takže tady bych rád neměl. Takže tady to nezáleží na tom, jestli je podzimní, nebo jako. Však jo? On je však, on za taky hraje za mladší žáky. Martin taky jde za mladší žáky. Martin Mikla, myslím, že hraje, ano. I Milan. Milan ne, asi, nevím. Co to je za trotla, toto ty vole, jsem ještě neviděl. Dobře, Martinek, bráně jeď! Chyba aspoň David. Bože, to je střela toto. Bože, David, to si střelí toto opravdu, jak když... Davide.
Sentinel. Ale to je moc, teď takovou dělovku udělá, bože. V životě jsem neviděla, že by to tak, že by se mu to tak podařilo, ještě odraží. A teď zrovna, když má... Máme včerejška pár. No to jo, ještě se něco tam dělá, když má vystřelit na bránu. Aspoň jeden. Když dali jeden, bože. Všechny si jasně volá na to, když to kvůli neviděla toho Matí a to, že dal Milan góla. To jsem taky neviděl. Tam kecala pak s ním, zaradovali, jste spolu kecali a teď tak kluci radovali. Co tři jeden, když dostali pět, nebo kolik dostali? Kdo? Kteří? Naši. Naši? To jsme 10, bože, 12, bože, pět. Ano. Vašich dnesky je tady jedek David, jako to je stejný. Ne, je to úplně stejný, jako to je dnesky. Když se vám Vašich, když žál minulý turnaj, to bylo úplně jiný. Nevím, nebudu svým pořádně, jak mrtvole, jak David potíveš. Jak se zda, že... Ty vole, David Martinem, Mikem normálně, Martin to má zebral tam. Se mi zda, že každou chvíli usne, jako bože, prostě. Tak jak David, bože, takový hovno příští. Čím to chytl, bože? To bylo mají za zadkem, spodkem betónu. David, co tam děláš rozcvičky? Ale na backend ale pěkná střela, jako ti řeknu. No teď sedí ta hokejka, zohlí je pěkně k tomu. Nemá mě kratší, do prdele, on blbě brusku, to nevidíš, bože. Ještě k tomu podporovat, ne? Aby byl furt ležal křík v tom bledě, bože. On dělá furt to samé, bože, nahazuje, a to je jedno, jako to je dobré. No, ano, jako dobré, no, ale proč ale, když si nebrusí, jede pomalu. Musí jede rychlej prostě, jinak. To nevadí, dva čekají tady na střelu. Přes tebe nevíte, neprojde. Opovaž se. Poslední přídání. Dívej, výborné. No, ještě! Pojďme! Bečku. Jaký Kuba jako...